Jsme makléři Petr Andrejší a Irena Žáčková. Vítáme vás tady v městské části Praha Točná, na okraji krásné přírody. Chceme vám ukázat pěkný pozemek s domem k rekonstrukci. Co si ty jako stavař o domě a o pozemku myslíš? Já myslím, že máš dvě možnosti. Buď to necháš tak, jak to je, zrekonstruuješ a budeš mít nějaký příjemný 2KK, anebo využiješ nosných zdí, půdorysu domu a uděláš z toho 4KK až 5KK. Takový dům už tady dokonce byl povolený. Navíc ta zahrada kolem, podle mě ideálních 350 metrů čtverečních, což je snadná údržba a prostě zahrada na pohodu. A co ty, umíš si představit tady bydlet? Myslím, že jo, mně se líbí kompaktnost té zahrady, to, že je tady soukromí. Tady pod tím dvořešákem si dovedu představit krásnou terasu, kytky, tady by si hráli děti, nebo bych tu měla něco prostě zeleného. Jo, mně se to líbí. Navíc se mi líbí, že lokalita je klidná, pěkná, už zastavěná rodinnými domy. Tady kousek je les, přitom 3 minuty pěšky na autobus, kousek na Pražský okruh, hnedka autem v Praze do Modřan. Jsi v Praze, v klidu u lesa, co víc si přát. No, musím uznat, že okolí a příroda zvlášť jsou tu moc hezký. Pokud se vám tedy prohlídka líbila, budeme se na vás těšit osobně. Do té doby se mějte hezky.